Ahoj, pacient hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Oxygen Not Included. A já jsem teďka se díval na ten náš problém s vodíkem, kterého tady máme více než dost. Je to opravdu teda katastrofální situaci tady. A říkal jsem si, jak to vyřešit, nebo spíš jsem hledal nějaké řešení tohodle, protože sám nevím úplně, jak to vyřešit. A podle všeho, teda aspoň v téhle verzi hry, samozřejmě ona je k dispozici ta nějaká novější verze, tak těžko říct, jestli tam je to vyřešený nějak, ale v téhle verzi hry by to teoreticky údajně mělo být rozbitý. Respektive tyhle ty gas pumps v podstatě dělají to, co jsem říkal, že dělají, že když si to vezmete, tak oni čerpají vzduch nebo ten plyn v podstatě jenom z toho malého okolí kolem nich, řekněme jedno políčko. Jo? Ale semhle už se, když tady už je jenom 90... Uvidíme, jak to půjde z hlediska jakoby dlouhodobýho, ale podle všeho jakoby čerpají plyn jenom odsaď. A nečerpají ho třeba jakoby odsaď, jo? Že otázka, jestli to je design, nebo jestli to je chyba, jakože nemají dostatečný jakoby sací, nemají dostatečnou sací schopnost. Těžko říct. Já teďka tady vyzkouším tyhle ty průchodový políčka, který by měly zajistit to, že ten hydrogen, který se držel v téhle místnosti, která byla uzavřená, v podstatě tak proudil jenom těma otvorama, kde jsou žebříky, tak by měl proudit celou tou podlahou a dostávat se tak k té pumpě. A ta pumpa by to teoreticky měla zachytit a odsávat. Nejspíš bychom měli postavit i pumpu. Tady teda asi, tady je toho hydrogenu docela dost. Já úplně ještě 925 stupňů. To je docela vedro, hele. Jak jsme na tom sídlem? Jedna lajslouf. A máme v bedně ale něco, tak to je v pohodě. Tady máme taky něco málo. Máme novýho duplikanta ještě, tak to musím. A tady někdo odhodil jídlo, asi mu nechutnalo. Nevím, těžko říct. Hlavně musíme najít místo pro nové ubikace. Což asi najdeme tady. Tady to vypadá, že je zavzdušněno už opět. Tak to je krásné. Tady ale se moc nedejchá. Jak to tady máme s těma? Tady jde voda a kudy jde vzduch? To jsem si vybral špatnou trubku, že? Tady jde vzduch. Teoreticky bychom tak mohli tedy vyhodit... Nestačilo by teda vyhodit tady ten vent, tu ventilačku. A... Tady zase postavit opět ty průchozí na ty plyny. Ono to bude asi dost neefektivní, ale v rámci současné situace si myslím, že se nám to bude... Jak to, že? Aha, on tam možná brání. Jo, on tam... Ne, možná, ale určitě tam brání. Takže to uděláme takhle a uděláme gazovent takhle a takhle uděláme. Oni tam asi nevylezou, ale... Tady jsou trošku problém ty dveře ovšem. Tyhle ty. No, v úvozovkách problém. Mě je dekonstrukt. Ne, počkej, cancel. Tak, tam jsou trubky. Já musím dekonstruktnout jenom building. Tak, uvidíme, co to udělá. Pustíme. Tady to bude chtít teda žebřík. Ještě počkej, duplikanta si vybereme. Máme tady neskutečného borce, který ovšem má gastrofobii, biohazard a nemůže stavit. OK. Já si vezmu Spike'a, protože athletics a digging. A všechno ostatní, máme tak lidi, tohle se hodí tak nějak na všechno, takže vezmeme Spike'a, vytiskneme ho a musíme začít stavět nové ubikace. Protože tady začíná být krapet. Plno.
No, my si tady postavíme políčka, dáme tam granit, teda, aby se jim to líbilo. Ono to evidentně, že přidává ten dekor. Zajímavé, že tenhle dekor už nepřidává jenom tenhle granit. A postavíme to asi odsud, že zatím uvidíme. Takhle. Tak, tohle dekonstruktujeme, tohle jsme dekonstruktli a já udělám ještě jednu věc a to, že tohle se taky dekonstruktnu a posunu to o políčko a tady udělám dveře a zavřu to celý tohle. Uvidíme, ne, počkej, cancel, deconstruct, building, tak uvidíme, nechci tam všechno. Tak a jo, to by mělo být OK. Co mi tady strašně chybí, jsou takzvaný jako hatches, jako poklopy. Jo, že nemáme žádný poklop. Já musím vlastně... Norte vyles, protože ty tady zavazíš. My to tady zavřeme totiž úplně. Políčko. O, nemusíš vylezat, můžeš tam zůstat. Ale oni tam dosáhnou. Na masy, ty jsi šikovnej. Tak, ale tady už nedosáhnete, asi bych to tak viděl, že dáme to takhle. Já vlastně dosáhnu, protože to je na druhém patře. OK. Tak. Proč? Vyšlapete, Darlone a pane Trachto. A Mystique šlape? Proč mi Mystique šlape? Protože jsem nepřiřadil práci, že? To je taky chytrý chlapec. Šlapat můžeš, ale šestka je dobrá. Ale nestav, protože to by spadlo asi brzo. A jinak jasně, nevář určitě ne. Umění necháme asi na někom, komu to jde. Tady je pár lidí, kteří se o umění zabývají. Vy taky nemusíte dělat umění, vám to moc nejde. A kompostovat můžeš, určitě nedělej research. Power dělej. A to je tak nějak všechno, nestav. Kolik staví lidí? Staví docela dost lidí. Jak jste na tom? Kdo může ještě stavět? To je takový pomalý všechno. Construction 2 není špatný, Construction 2 si asi necháme, Darlone, a ty bys dělal už tak nějak spoustu věcí, ale co, jsi taky vše uměl, ne, kašlám na to. Tak, tady nám... Tam je asi slis, co? Nebo něco takovýho. Počkej, a jde z tohohle teda vzduch nějakej? Jo, nejde, protože já jsem to zrušil, že já jsem to zapomněl znova postavit. Oni už to zbourali, oni jsou nějaký rychlí. Ježíš, kde to je? Oxygen. Ne, plamy to je. Vy jste na mě nějací všichni rychlí, pánové, teda to vám povím. Ne, to je gas. Tak. No, samozřejmě teďka nemáme vzduch. Ach jo. To je skvělý, přes noc si zbourat jedinou věc, která nám tvoří kyslík. Jsem ještě štěšení udusej, ne? Víte co, možná bychom tak ještě měli postavit? Pár baterií. Možná bychom to měli postavit zde. Zde a tady to tak nějak jako vykopat. Postavit tady baterky.
Jo, ale ještě to musíme připojit k elektřině. Tohle z toho. Tak. Jde na to někdo, nebo na to nikdo nejde? Mám tomu přiřadit zase prioritu. A určitě musíme ještě postavit tady nějaká skladiště, protože tady se to bude rozšiřovat tak, aby furt nalezli někam dopryč. Tak, to už funguje, dobře, už se to rozvádí, sem, tady už začíná být trošku dýchatelno opět. To je docela fajn, teď to budeme muset i začít. Proč tohle nefunguje? Je protože tam nemají filtrační médium. Máme písek vůbec nějaký? Máme vůbec písek? Ne, ne, kde to je? Cultivation soil? Filtr, no, tady to je filtrační médium. Máme písku. Máme písku, že můžeme založit písek. Akorát já tomu asi přiřadím prioritu. Nějakou, já nevím, no. Nějakou devítku asi. Prostě to je primární věc, jakmile tohle se rozbije, tak jsme v hajzlu. Takže tam musí všichni. Okay. Jo, tohle jste postavili, to jste šikovní, takže to tam zadáme. A zadáme to ale bez... bez všeho možného. Aby tam nedávali tyhle ty blbosti. Tak. To je super. To je super, super, super. Trochu jídla máme, zkoumáme, jak moc zkoumáme, zkoumáme. Dobře, hledajte se, my se zase rozjíždíme. Máme teda zastavenou sprchu, to je jediná naše. To bude možná muset tady... To je drsný tady, tady to bude muset nějak vykopat, abychom to postavili tady. Kdo zase? Namas. Co dělá Namas? Rozbí... No to si rozbí, to mi je jedno. Jak jste na tom se stresem? Namas 66, ale Namas... Namasy, on ti tam vlezl... On tam je furt Falk, co? Jak jsi na tom Falku? Falku jsi na tom dobře, pust tam Namase. Není to jenom tvůj stůl. A vím, že máme jenom jeden, že jsem línej a nepostavím... Jiný, když je nás tady miliarda, ale tam nepůjde teďka, musí rozbít prostě. Ale rovnou asi začneme stavět ty postýlky. Tak, to jsemhle tady chtěl postavit, takže tady postavíme airlock, tady postavíme políčko, zavřeme to celý. Tady je teda taky hydrogen, což znamená, že my tady také postavíme tyhle ty políčka, aby to hezky procházelo. Tak. To je rozbitý, tak to popravte asi, když to není potřeba úplně. Tak a tady postavíme baterie, tady bude... Tady budou... Ještě baterie, kdyby náhodou se něco přihodilo. Ten hydrogen se tady snižuje z okolí. OK, tak to docela funguje, i když tohle z toho jakoby je takový divný. Všelijaký, tak. Vody máme docela dost, to je krásný, budeme muset pak přemýšlet. No asi prvé vyčerpáme tohle, až pak se pustíme do tohohle projektu zase. Tady je hydrogenu a kontaminovanýho kyslíku docela dost. Přijde, že tohle z toho nepracuje, ten coal generator.
Ona zase na druhou stranu, proč by měl pracovat? Hele, jídlo, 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 sklidte jídlo, pánové. Tady tohle je stifled, proč? Protože tam je asi hydrogen. Jak to tady odsaď dostaneme, to nevím. Ještě odstraňte, pánové, tohle. To světlo... snižuje stres a zvyšuje dekor. OK, takže... to je evidentně moje představa, že nikdo nebude chtít spát před rozsvíceným světlem a produkuje to nějaký teplo? Asi ne. Postavíme nějaký takhle světla. To je možná moc, co? Nestačilo by takhle a takhle? To by asi stačilo, co? Musíme dělat takhle úplně šíleně. Ten dekor jim chybí, tak to tady taky takhle trošku osvětlíme. Tak přiřadíme, na záchod jim dáme světlo. Oni tam, ježišmarja, chudáci, oni teďka museli kadit celou dobu pod mě. No to je katastrofální teda. A hlavně teda do jídelny asi dáme trochu. To se možná měl asi prvé vykopat, co ten vršek. To zkuste vykopat. Jsem tam udělal moc vysoký strop zbytečně. Tak, no a budeme muset zavést elektřinu. Dobře, takže hydrogen se tady rozvádí. Tohle je to max gas pressure. OK, takže to je nový problém. Tady máme maximální tlak plynu. To bude asi tím, že to jako úplně nikam neodchází ten plyn, že? No, ten je problém, že oni tam budou chodit. Ale oni tam nepotřebujou chodit kvůli ničemu teďka, takže já to zavřu. Že on je právě ten problém, že to bude příliš... ta místnost asi natlakovaná. Co kdybychom tam postavili druhou tu pumpu? Gas... počkejte, gas pipe. Já nechci gas pipe, já chci gas pump. Gas pipe. On se tam bude držet ten... pokud to dobře chápu, tak ten hydrogen... takhle, problém s tímhle designem je... tady je. Problém s tímhle designem je jednoduchý. Tohle se produkuje kyslík a vodík, že jo? H2O. Dva díly vodíku, jeden díl kyslíku. My tedy, jak tímhle to tady produkujeme, ten kyslík, tak ten rozvádíme těm potrubím, tady těma vývodama, po celý tý základně. Problém je, že s tím samozřejmě, jak je to tady takhle uzavřený, rozvádíme také, s tím kyslíkem rozvádíme také vodík. Zajímavost ovšem toho vodíku je, že se drží nahoře. To znamená, teoreticky, my bychom mohli udělat, vytvořit nějakou třeba kapsu. A... Tam by mohl ten vodík proudit. Čistě teoreticky.
Uvidíme, teď budou spinkat. Ještě někdo nemá postel, podle mě určitě ještě někdo bez postele. Tady hlavně nemůžou dejchat, tohle si to musíte vykopat, to se mi tam nelíbí, ten písek, nebo co to je. Nemůžou dejchat, no. Dobře. On se drží totiž ten vzduch tady. Tady je spousta vzduchu, tady je strašný množství vzduchu, ale nic to nečerpá. To znamená, že my to odčerpáme. Posunem to, neposunem to. Takhle to necháme, uvidíme. Tak a dáme tam takhle, ale prvé to musíme samozřejmě otevřít. Dobře. Tak tohle je vlastně jedna možnost a druhá, nebo stále ještě jsem nepřišel na to, kam my dáme to naše... Kolik políček to zabírá, tahle ta sranda? 1, 2, 3 a 4 políčka. 1, 2, 3 a 4 políčka, takže tady by musela být podlaha. Přemýšlím, jestli jich udělat fakt jako šílený množství. Otázka je uhlí. Co se mi trošku... já bych docela rád viděl... Jestli jde... rozmístění surovin, jo? Že bych si třeba klikl na uhlí a viděl, že by to mohla být třeba nějaká technologie. To je obsidian, jak vypadá uhlí, sakryš. Že bychom vyzkoumali nějakou technologii, třeba nějaký skener, a že bychom byli schopni zobrazit tady čistě uhlí na takovýhle nějaký mapce, jo? Že by se nám jako svítilo jenom uhlí, nebo tady bychom si přepínali přes jednotlivý ty... tady je fertilizer, to je hnojivo, obsidian, že bychom si přepínali přes jednotlivý různý typy toho, ty půdy tady. Ha, tady vypadá, že žádný uhlí není. Otázka, jestli se zase čistě spolehnout jenom na uhlí. Že já nemůžu najít žádný uhlí. Sandstone, sand, jako uhlí máme tady je uhlí, 3 políčka uhlí. OK, takže to vypadá úplně stejně skoro jako všechno ostatní. A pokud se nemýlím, tak to tady nikde nevidím, to uhlí. A pokud se nemýlím, tak uhlí bude v podstatě jenom v té naší první počáteční zóně. Možná, anebo možná bude v dalších zónách, že by. Fosforit. Je to všechno bubla. Uhlí tady nikde nevidím, takže je dost možný, že prostě budeme bez uhlí po určitý době. Což by mě teda zajímalo, jak budeme dělat elektřinu. Tady by měl ještě granit. Ne. Tady možná ještě bude nějaký uhlí. Ne, jsme bez uhlí, jsme snad uhlí veškerý vytěžili, kromě těch 3 políček, který jsem tam našel. To je vlastně, tohle to je naše poslední zásoba tady uhlí, kterou máme. Dobrý, no, to je hezký, počkej, ani tohle uhlí? Ne, fertilizer, dobrý. Nic, tak jo, tak jsme bez uhlí, to je super. Jo, jestli to pletu s obsidianem, to uhlí. No nic, takže bez uhlí a máme ho teďka 18 000, ale tohle to vůbec nefunguje. Tohle to teďka vůbec... No, my teoreticky bychom mohli jaksi vyřadit třeba jedno tohle to.
aby na tom nešlapal a mohli se víc... víc to podporovat jinýma způsobama. Říkám, jako ta ideální... Proč nedělají ty lampy a dělají prvé tohle? No už to dělají. Až teď se k tomu dostali, ok. No, my budeme muset stejně rozvíst kabely všude. Protože tohle to bude poměrně náročné. Tak. Ještě někde. Ne, ale tady to vypadá, že svítíme, což je super. Podíváme se na dekor. To je... Tak jakože vyvažuje. Ani ne. Ale aspoň na ty ubikace, v práci se jim líbit nemusí, hlavně, že ty ubikace, tohle to vytěžte, to už se mi tady nelíbí. Stres, trachta, počkej, kdo se masíruje? Namas, že jo, tomu hráblo. Namas už je v klidu, takže trachtovi zase hrabe. Pane Trachto, pojďte se masírovat. Hele, jídlo, šup. Proč se to tady zase všechno... kazí. Tak a pump, ty trubky tam musíme ještě udělat samozřejmě, že? Ne, ty už jsem tam dělal, ok. A když už tam budete, tak tam můžete udělat i to políčko. Se mi tam taky nelíbí, tak. Tady to uděláte? Jo, tam to zvládnete udělat. Dobře. Jak to, že to je bez no power? Proč to bylo jako no power, jako že nemáme elektřinu? To mě trošku vyděsilo. jak to vypadá s kyslíkem, tady to vypadá trošku, tady je spousta kyslík, nebo spousta, tady je kyslík, ale tady není kyslík. A tady nám to chcípá. Budeme muset asi vytvořit další tyhle sty, aby tam šlo víc kyslíku ze spoda. Tady nám to taky chcípá. Tady by nám to nemělo chcípat. A veškerý, tady bylo 4000 gramů kyslíku. Postavím to tam a za pár minut je to prostě všechno v čudu, jo. Člověk ani nemůže jako pořádně regulovat. Jo, máme tu pumpu tady, počkej. Možná můžeme vyzkoušet s tou pumpou. Nemůžeme, protože ještě nemám vynalezenou. Ještě mi chybí dva bodíky, tady to máme, takže budeš moc... vypnout a generátor na uhlí už frčí, protože máme 3 nové baterie. Super. A je to vytěžte všude kolem. Nový výzkum, paráda. Nový výzkum a novým výzkumem nám přichází Air Scrubber,
který filtruje karbon dioxid a odstraňuje ho ze vzduchu. Já jenom čekám, co nám vylučuje. Oh, potřebuje vodu, 1000 gramů vody, ty král. 1000 gramů vody. Počkej. Jo, tady. Aha, a vytváří to. Jo, počkej. No tak teďka konečně. Spotřebává to 1000 gramů vody, ale vypouští to 1000 gramů kontaminované vody, takže je to bezestrátový, co se vody týče. A bere to... Bere to minus 10 dekor. To je jedno. To, ne, to mi je fuk. Ale jak to funguje... To jakože... To můžu postavit jako kamkoliv. Potřebujeme... No asi ne, že jo? Postavíme to s největší pravděpodobností zde. Možná zde. To máme blízko aspoň. Ovšem znamená to, že nám se bude teda hodně... Nám v podstatě ta voda, kterou odčerpáme odsud, bude přečerpávat sem. Tudíž my už tady asi brzy postavíme to čerpadlo, který bude zase tu kontaminovanou vodu přečerpávat zpátky sem. Hrozná opičárna. A tedy budeme muset tady vykopat nějakou tu místnost, která... Ono to odstraňuje oxid uhličitý, ale nic to vlastně jako nevytváří. Ne, nevzniká z toho kyslík. Což by byl teda zázračný úspěch asi. No, tady k tomu... Ale necháme to na příště. Ale tady to asi někde postavíme. Vyzkoušíme to. Tady, nevím, uvidíme, zkusím tady postavit takovou tu kapsu, jakože nějakou, kam by se mohl ten veškerý oxid uhličitý dostat, teda ten vodík dostávat, protože tady se nám nějak drží a to se mi nelíbí. Tohle z toho dekonstruktní, cože? Pryč s tím. Proč to nejde? No proto se tam neobjevila ta značka. A postavíme tam dveře teda, protože se mi nelíbí, jak je tady furt ten oxid, jak je tady furt ten vodík. Ty kytky mi to chcípaj. Tady je oxid uhličitej, málo kyslíku, tady je kyslík s vodíkem. Helejte se, když já postavím tady, půjde ještě něco sem. A nebo to všechno bude... Jo, když já to postavím tady, půjde veškerý ten vzduch, půjde veškerý ten kyslík rovnou tady, anebo... No. Není nic jednoduššího, než to vyzkoušet, že? Uvidíme. Tak, a tohle se jsem chtěl taky dekonstruktnout a postavíme tady další. Postavíme všude pumpy. Gas filter, ok. One type. Oh, to posílá, to odfiltruje v podstatě jako jeden typ plynu od druhého a posílá to tou trubkou. Ty kráso, ale to je... Počkej, jak to, tady, to je gas,
Plumbing, to jste mi tohle vůbec úplně k tomu nepatří, to jste mi moc nevysvětlili. Jestli to funguje tak, jak si myslím, že to funguje tak, že ten plyn, který chci, aby někam proudil, tak půjde zelenou dovnitř, bílou ven, a ten, který nechci, aby někam proudil, aby tam proudil, tak půjde červenou pryč a bude muset proudit někam jinam. OK, a jak to tedy uděláme? Tady je hodně ox... tady je strašně hydrogenu. Co kdybychom to udělali takhle? Co kdybychom tu... A to můžeme posunout vlastně. Ať je to ve prostřed. Třeba. Co kdybychom, ať to máme zobrazený, vedli tuhle tu trubku z tohohle filtračního systému, ne tudy má, ale tudy má, a pak, tyva, jak to funguje? To zjistíme všechno v příští epizodě. Hlavně já to budu muset zjistit asi v příští epizodě. Dobrý, uvidíme. Zkusíme to takhle, jak to bude, protože mě se tady začíná tvořit moc vodíku a to se mi nelíbí. Chcípají mi rostliny. Jídlo teda se tak nějak drží, ale není to úplně ideální. Nějaký jídlo tvoříme. Hele, hoši, budeme se sprchovat. Máme sprchovací... sprchovací týden. Tak se budeme moc sprchovat. A jo, ještě mi chybí možnost přenášet věci, to znamená třeba tohle to, aby mohli, protože teďka to můžu maximálně zrušit, a když to jako zruším, co se stane, jako zmizí ty věci v tom, nebo tam zůstanou na zemi kolem toho, já chci to vzít a přenést semhle. Škoda, nejde to. To je všechno pro dnešek, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video se hry Oxygen Not Included a my se uvidíme jako vždy někdy příště. Rybko, rybičko, rybko. Tak čau.